Tak hezký dobrý podvečer. Vítáme vás na druhém setkání s Dášou Marošovou, trenérkou paměti Střince. Moc se těšíme, co si pro nás dneska připravila. Dášo, je to vaše. Vítejte mezi námi. Dobrý podvečer. Dneska v té druhé lekci se zaměříme trošku na koncentraci, protože ta je teď nejdůležitější, aby člověk nebyl roztržitý, nezapomínal. Taky se podíváme na to, proč se vlastně slaví svatý Valentín, kde má původ ten svátek, protože nás čeká za 2 dny, přestože v našich zemích není tak známý a slavený. A budeme mít různá cvičení. Já si myslím, že si tu hodinu prostě užijeme. Každopádně cokoliv budete vždycky potřebovat, chtít, ptejte se, zapněte si zvuk, nebo vám sama řeknu. A když budeme potřebovat nějaké cvičení, říct odpovědi správné. Snažila jsem se to tak prokládat, aby vás to bavilo a nenudilo. Takže půjdeme na to. Dneska máme pondělí 12. února a máme tady svátky různých jmen. Taková ta tradiční Slávka a Slavěna je známá a v každém kalendáři ji najdeme, ale taky tam je Eulálie, Perla, Solveig, Solveiga, Svatoslava, Zoroslav, Gloria a Roland. Ronald, pardon. No a to jsem si zase vypůjčila z Facebooku Paměťář od Zdeny Kloze, který nám každý den takhle dává různá cvičení. Dnes tam má teda jiná cvičeníčka, já jsem si vybrala takové tady naše regionální, protože my jsme tady taky blizoučko měli tramvaj, tramvajovou dráhu, ale bylo to dávno v letech 1911 až 21, když se rozšířila Košicko-Bohumínská dráha, tak v tehdejším Těšíně, což je dnešní český Těšín a Češin, tak vlastně byla v provozu nejmenší, nejkratší tramvajová síť na území dnešního Česka. A právě toho 12. února, ale 1911, byl zahájen provoz, byla to jediná tráť, která měřila 1800 metrů, a tramvaje odjížděly od Těšínského nádraží v Českém Těšíně, přejeli ulicemi dnešními nádražní a hlavní třída, pak přejeli most přes Olzu, přes Olši a už se teda ocitli v tom Češině, v polském Těšině a pokračovali ulicemi Głęboka, Šeršníka a končili na křižovatce ulic Vyšabrama i Bělska. No a takhle těch 10 let tam ta tramvajová doprava fungovala. Ale když v roce 1920 bylo rozděleno, nebo Polsko, Česko připadlo, nebo to Těšínsko, České Těšínsko připadlo Československu a vlastně ten Těšín se rozdělil s tím, že takové to hlavní, to historické centrum a to důležité zůstalo Polsku a nám zůstala ta menší část, kterou vlastně rozdělovala ta řeka Olše, tak jak to je i teď. Tak vlastně ta tramvajová doprava vázla, protože tam probíhaly kontroly celní, no a takové i naschvály, kdy dlouho vlastně kontrolovali ty cestující, ale i ty řidiče, až prostě to tak sláblo, sláblo, až ta doprava zanikla. Takže ta tramvajová linka nám jezdila jenom 10 let, ale vzpomíná na ní i Jarek Nohavica ve své písničce, takže tehdy to bylo takové známé, no a už nám zbyly jenom vzpomínky, byla tam odhalena pamětní deska. A já bych vás poprosila na ten začátek, na ten úvod, na takové rozproudění. Zkuste napsat, co nejvíce dopravních prostředků, které si jen vzpomenete, je jedno, na jaký jsou pohon, ale aby byly určeny pro přepravu alespoň 2 osob. Takže ne třeba kolo pro jednoho, ale od 2 nahoru. Poprosím, co nejvíc jich napište. A je to jenom čistě na vybavování z dlouhodobé paměti a na takové rozproudění té energie v mozku.
Tak ještě si dáme chviličku. Dobrý podvečer. Hlásím pozdější příchod. Dobrý podvečer. Tak, my ostatní teda, nebo vy ostatní můžete přestat psát. Paní, která hlásila pozdní příchod, tak jsme si povídali o tramvajové dráze v Těšíně a teď teda se píše co nejvíc dopravních prostředků. Takže si to potom si to můžete třeba udělat večer, když se vám bude chtít. Tak já poprosím nějakého dobrovolníka, aby si zapnul mikrofon a odříkal nám ty dopravní prostředky, které si napsal. Paní Marie? Můžu, jo? Ano, můžete. Já tady mám kolo, motorka, auto, lanovka, když raketa. A tak nevím, jak se jmenuje taková ta motorka na lyži, na horách, jak se na ní jezdí. Ten sněžný skútr? Sněžný skútr, no. Tak to je Super. všechno. Kolo za předpokladu, že by mělo nějakou sajtku nebo něco, aby se nám tam vlezly teda ty dvě osoby. Dvoukolo. Dvou kolo, přesně tak. Super, tak poprosím někoho dalšího, kdo má jiné věci, než vyjmenovala paní Marie. Já mám kočárek pro dvojčata, tramvaj, vlek, moped, dodávka, vlak, autobus, nevím, jestli tam helikoptéra, Ano. letadlo. Ano, cokoliv, co přepravuje dvě a více osoby. Super. Děkuju, paní Věro. Má ještě někdo něco navíc, co nezaznělo? Já možná. Já mám rikša, kočár, autobus, trolejbus, Ano. skutr, přívoz lodě, parník, Ano. metro, Ano. vlak nevím, jestli byl, asi byl vlak. Vlak už sice byl, nevadí. Jo. Tak děkuju. A ještě má někdo něco, co nám nezaznělo? Je to těžké, ale ještě asi nebyly saně a ponorka. Saně a ponorka nebyly. Taky ještě nebyl, tuším, horkovzdušný balón. Ne. Nebo vzducholoď. Tak a ještě něco nás napadá? To úplně stačí. Tady šlo vlastně o to, že jakmile si člověk vzpomene na jednu věc, tak hned mu ty vzpomínky vyvolají další. Teď vás možná napadá i něco, co jste si nenapsali. Já nevím, třeba mě teďka napadla veslice. Jo, podobné. Prostě slova nám přitahují ty další. Ale jako nejvíc mě pobavil asi ten kočárek pro dvojčata. A je to dopravní prostředek. Takže děkuju vám. A teď si řekneme něco malinko o tom Valentínovi, který teda u nás nemá moc dlouhou tradici a u nás je vnímán mladou generací asi veskrze pozitivně, ale takovou tou střední a starší je to vnímáno jakoby do určité míry hodně z těch komerčních důvodů, že to prostě je opravdu jenom narvané obchody s božím a ne vždycky to je jenom symbol toho svátku, ale slaví se v anglosaských zemích vždycky 14. února a je to svátek lásky a náklonnosti mezi partnery. A posílají se dárky, květiny, cukrovinky, pohlednice, vždycky tam je tematika srdíčka jako symbolu lásky. A u nás už teda se to taky rozšířilo, že ten Valentín je takový více slavený, ale má přitom původ opravdu v poměrně dávné historii. Je pravděpodobně, nemáme to úplně doloženo přesně, ale je pravděpodobně odvozen od svátku Lupercalia, které se slavilo ve starověkém Římě. A v předvečer toho Valentína nebo tohoto dne byly do urny lásky vloženy lístečky se jmény dívek a mladí muži potom losovali a vlastně, když si vytáhli dívku, kterou dívku si vytáhli lísteček s jejím jménem, tak zase stala jejich miláčkem v následujícím roce. Takže to byl takový ten
dávnější význam. No a legenda také říká, že vlastně ten den začal být známý jako den svatého Valentína až díky knězi Valentínovi. A Claudius II., tehdejší vlastně vládce Říma, zakazoval vojákům, aby se ženili nebo zasnubovali, protože ten byl vlastně bojechtivý, tento vládce, a bál se, že by potom ti vojáci, ženatí, zasnoubení, chtěli zůstat doma u svých rodin a nechtěli do boje. No a Valentín vládci vzdoroval, tajně ty páry oddával, no a potom se na to přišlo, byl zatčen a později byl popraven 14. února právě. A tyhle ty dva dny tak nějak splynuly, jednak ten svátek toho Lupercalia s tím mučednictvím svatého Valentína, a teprve potom nám vznikl ten dnešní romantický svátek, který teď teda slaví spousta lidí 14. února. No, potom se k tomu ještě vrátíme. Teď si dáme zase takovou rychlovku. Máme tady vylučování, takové krátké cvičení, kdo půjde z kola ven, a je to na logické uvažování. Vždycky z každého řádku půjde nám jeden z těch pojmů z určitého logického důvodu pryč. Musíme ho vyřadit. Já se jen zeptám, záleží, jak máte rozloženou tu obrazovku. Vidíte na posledním řádku ten pravý pojem? Jo, vidíte všichni všechno? Super. Takže si to jenom projděte očima a pak si řekneme, proč jsme vyřadili který z těch pojmů. Vždycky na každém řádku jeden nepatří. Tak už máte vybráno? Ano. Ano? Super. Tak Ano. jo, tak já poprosím někoho, kdo teda si zapnul mikrofon. Na tom prvním řádku jste vyřadili, co? Dunaj. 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 A z jakého důvodu? Protože je na Slovensku. Není česká řeka, není super. Česko. Tak v druhém řádku? Plzeň. Plzeň. Najmo. Tak. Plzeň. Ano, tam ono se nabízí Plzeň a Znojmo. A teďkom, já bych asi možná i uznala oba ty důvody, každý řekněte ten svůj. Plzeň, protože Plzeň není je v na Česku. Moravě. Plzeň, protože není na Moravě. Je to teda ta druhá odpověď správná, která napadla v první řadě i mě. Ale ta první správná je i z jiného důvodu, to Znojmo. Pokor. Takže to proč ne Znojmo je Znojmo? to, zatímco všechno ostatní je ta. Aha, dokonce vidíte to, jako tak, to je perfektní, ta kreativita. A ta úplně původní správná odpověď byla ta, že je to Znojmo, protože ostatní jsou krajská města. Jo, ale vidíte, že jsme našli tři důvody, proč vyřadit buď Plzeň nebo Znojmo, a všechny by se daly uznat, protože jsou pravdivé. Tak, co to Alžírsko, Španělsko a tak dál? Alžírsko. Alžírsko. A proč? Že není v Ano, není v Evropě. A poslední řádek? Kamčatka. Ano. A z jakého důvodu? Není to ostrov. Není to ostrov, ano. Děkuju. A jedeme dál. Tady jsem to vlastně vyznačila barevně. A je to z knihy Jany Vejsadové, naší první trenérky paměti knihovnice, z knihy Mozkohrádky, kde jsou i hrádky. Je to tam rozdělené i pro děti různého věku. Různá cvičení tam jsou a takové i paměťové techniky vhodné pro vyučování do školy. Takže kdyby někdo chtěl pro děti, pro vnoučata, tak ta knížka je moc pěkná. Tak.
Tady máme jeden valentýnský citát. A vidíte taky všechny ty čtverečky, měli byste, že 2, 4, 6 vždycky v každém řádku. A je potřeba složit citát, kdy vlastně první písmeno té věty máte velkým a za posledním je tečka, takže trošku poznáte. Přišli jste na co? Lépe je být veselý s láskou, než být smutný bez ní. Zní to tak hezky pozitivně. Ale je to opačně. Ale je to opačně. Je to opačně. Je lepší být smutný s láskou, než veselý bez ní. Ano, ale samozřejmě by to bylo nejlepší tím prvním způsobem. Lépe je být smutný s láskou, než být veselý bez ní. A tady budeme mít, ještě to neříkejte, nejdřív vám to povykládám, kdo to hned ví, kdo na to přijde, tak si to řekneme později. A tenhle citát je z pera jednoho slavného muže, který se narodil ve Frankfurtu nad Mohanem v roce 1749 a zemřel pak ve Weimaru v roce 1832. Sbíral minerály, ty pak daroval Českému národnímu muzeu. Byl to německý básník, prozaik, dramatik, historik umění, umělecký kritik, právník, politik, biolog a stavitel, takže jako muž mnoha povolání. A schválně, jestli teda tak plus minus víte, kdo by to mohlo být? Goethe. Ano, vy říkáte Goethe. Měl silný vztah k Čechám a ve vyšším věku si oblíbil hlavně Mariánské lázně. A pokud teda to byl Goethe, víte proč? Protože jezdil na hrad Loket, tam měl tu Ulriku von Levetzov. Tu mladou dívku zamiloval se do Ulriky von Levetzov v Ano, pozdním věku. přesně tak. Lokti. Jo, v roce 1821 se zde seznámil s mladičkou Ulrikou von Levetzov a byla to jeho poslední láska. A víte nebo tušíte, kolik jim bylo v době seznámení? Bylo asi 19 a on už byl asi strašně starý, už strašně asi 80. Nebo jako tak. Pro ně určitě hodně starý, on jako skoro jste se trefila, on měl 72 a ona měla 17, takže měli mezi sebou 55 let věkového rozdílu. Jo, takže opravdu veliký, veliký rozdíl věkový. Takže ano, byl to Johann Wolfgang von Goethe, autor citátu. A teď si zase dáme nějakou hádanku. Dneska to máme hodně takové na tu soustředění a na tu koncentraci. Takže zkuste. Ale zase to je vybavování z dlouhodobé paměti, protože musíte najít tu správnou asociaci, abyste si dokázali dovodit ten význam a najít to správné slovo. Takže 3 hádanky.
Tak, jestli už víte všichni, nebo ještě potřebujete přemýšlet? Nic. Tak ještě si necháme minutku a uvidíme, jestli ještě nepřijde myšlenka nějaká. Dášo, obávám se, že budeme potřebovat pomoci. Nápovědu, dobře. Takže ta první hádanka. Přišel na ní někdo? Já bych řekla, že to je zápalka. Je to opravdu zápalka. Jo, takže nejdřív ten strom vyroste, tak umře tím, že ho setnou a potom ten druhý život žije v krabičce jako zápalka a zase, když je potřeba, zapálí a zemře opět během té minuty. Takže zápalka je správná odpověď. To druhá hádanka je fakt taková kravinka, ale přesto je to pravda. Napadá vás něco, co má muž jen jedno a žena dvě? To nenapadlo ani mě. Nenapadlo. Je to v podstatě, hledá to logiku, v tom můžeme, když se zaměříme na češtinu. Počet písmenek, asi ne? Slabik. Nebo slabik. Přesně tak. Počet slabik. Muž a vrah má jednu slabiku, žena dvě, děťátko tři, takhle, jo? Jenom počet slabik. Takže zase i ta logika v tom hraje roli, nejenom vybavování z dlouhodobé paměti. No a ta kůže bez masa sedí na kůži s masem a nese kůži a maso? Já bych řekla, že to je koňský sedlo. Ano, je to tak. Jo, takže je to kůže bez masa, to koňské sedlo. Sedí na kůži s masem na tom koni a nese zase kůži a maso toho člověka. Takže takhle. Tak, jo. Tak. Zdálo se vám to těžké? Hodně. A tak to je možná dobře, protože já vždycky, vy hned víte všecko úplně hned, tak jsem vás trošičku potrápila. Takže hádanky bychom měli za sebou. No a tady si řekneme něco taky o tom, vlastně, co nám ničí paměť, což jako v dnešní době jsou to hodně ty moderní technologie, protože tak, jak si ten život usnadňujeme pomocí moderních technologií, tak si vlastně ten mozek učíme té pohodlnosti a tím si trošičku tu paměť taky kazíme. Kdysi, když jsme měli telefon s ciperníkem, s tím točícím, a tak si lidi pamatovali čísla všech svých blízkých, protože jednak vám to vešlo do paměti už tím, jak jsme to museli vytáčet, tak se nám spojoval i ten pohyb s tím okem, s tím mozkem. Navíc ta čísla byla kratší, takže málo komu překračovala kapacitu té okamžité krátkodobé paměti. Dobře se nám to ukládalo. Když nám někdo řekl telefon, tak většinou jsme si ho donesli v hlavě domů a nemuseli jsme si ho zapisovat. Dneska už to je problém. Těch 9 čísel už většina lidí má s tím potíž. A tím, že používáme mobily a tu rychlou volbu, tak si vlastně nemáme potřebu ty čísla pamatovat. Kdysi bylo pohodlnější ho mít v hlavě, než si pokaždé vytahovat nějaký sešitek a hledat tam číslo, které bychom mohli vytočit. Taky si spousta lidí nepamatuje čísla dobře. A to se zase dělí, bych řekla, na dvě skupiny. Někdo miluje čísla, pamatovat si je, pamatovat si registrační značky, data narození. A někdo to zase jako moc na to není, za to si pamatuje obličeje. To vlastně jsou lidi rozdělení na takové dvě skupiny. Mně jde dobře ta první věc, že já si opravdu pamatuju, jak se jmenují čí děti a když se narodili. Můj taťka ten to dovedl k dokonalosti, já si to mám po něm, protože on si pamatoval perfektně poznávací značky jako aut SPZky. Takže my jsme někam jeli,
A on říká, no to je Lojza, to je tady ta značka. On neviděl toho člověka v tom autě, ale viděl značku, tak to bylo Lojza. A do teďka vlastně tu schopnost má. Já to mám asi teda částečně po něm, za to jsem hrozně, ale hrozně špatná na obličeje. Opravdu, když toho člověka vidím jednou a nevidím ho nějakou dobu, tak se mi hrozně špatně přiřazuje, kdo to je. A vždycky si říkám, a to znám asi, toho asi znám z knihovny, tak zdravím všechny radši, protože to budou bez tak čtenáři. Jo, tak nevím, jestli to máte takhle. Jste tady někdo, kdo je dobrý na čísla? Já jsem si třeba pamatovala telefonní čísla skoro všech techniků. Ale z těch 9 místných, no. A do dneška bych ještě nějaký asi dala dohromady. Super. A je někdo, kdo fakt má výbornou paměť na ty obličeje? Já si myslím, že mám na ten obličej. A na ty čísla potom, paní Marie? Na čísla moc ne. Málo kdo to má fakt jako, že by byl tak dokonalý, že by měl oboje výborné, tak jako musíme se spokojit s tím, že máme aspoň něco. No ale prostě tím jsem jenom chtěla říct, že kdysi to byla třeba i nutnost ty věci pamatovat a teďka to je opravdu, když jsme motivovaní tím, abychom nezapomínali a je spousta lidí, kteří si nepamatují ani vlastní telefonní číslo a kdyby se někde ztratili a někdo jim nepůjčil mobil nebo takhle, kdyby se někde ztratili a někdo jim půjčil mobil, by si ani neměli komu zavolat, protože by nevěděli to číslo, kam by si zavolali. Takže všecko si ukládáme někam, což je úplně na jednu stranu super, máme to po pořadě, my v práci třeba používáme Google kalendář, vidíme tam všechny, já nevím, kdy má dětské oddělení nějaké knihovnické lekce pro školy, kdy máme nějaké porady, kdy já mám trénování paměti, prostě vidíme tam všechno. Kdyby se nám ten kalendář vymazal, tak je celá knihovna na půl v háji, protože bylo by to jako takový malý konec pro nás. A je pravda, že by nám to opravdu hodně chybělo, ale taky je to o tom, že teďka si tu paměť takhle tím netrénujeme, protože spoléháme na to, že to máme v tom kalendáři. Už se nenutíme si to pamatovat, protože kouknu do kalendáře a vidím, co dneska bude, který sál je obsazený. A právě tím je i prokázáno, že nejméně si pamatují těhle věcí lidi mladší 30 let, kteří už opravdu téměř bezmezně spoléhají na tu moderní techniku. A čím je člověk starší, tak tím si zachovává ty návyky a pamatuje si narozeniny blízkých, jmeniny, pokud teda se podívá do toho kalendáře, protože zase na druhou stranu tím, když je člověk doma, tak ty dny více splývají, než když chodí do práce. Takže tady je taková jenom rada, míň se spoléhat na techniku a víc na ty svoje vlastní schopnosti. A pokud má člověk jenom malou chvilku, zkusit si občas vyťukat telefonní číslo svého blízkého. Jo, to, co si pamatujeme, tak zkusit si ho naťukat, zase si ho takhle tím upevnit v té hlavě. Potom máme věci, které nám samozřejmě tu paměť poškozují a jsou to takové i typické věci, ale i kolikrát netypické, když nemáme funkční štítnou žlázu, když ji máme nějakým způsobem oslabenou nebo nemocnou, tak se nám výrazně zhoršuje paměť. Návaly horka u žen v klimakteriu, tak ty nám hodně vlastně ovlivňují to, jak si pamatujeme jména a příběhy. Jo, to zapomínání potom má fyziologické příčiny, takže ženy nemusí být až tak jako z toho zoufalé, co se s nimi děje. Dlouhodobý nedostatek spánku, ten je úplně zabiják pro tu paměť, ale taky úzkost a deprese. Potom různé léky na úzkost, takže na různá i antidepresiva, na srdce, léky od bolesti, na spaní hodně, ale taky na alergie, takové úplně nevinné léky a přesto nám můžou tu paměť poškozovat a snižovat tu úroveň toho zapamatování. Kouření, protože zhoršuje dodávku krve. Potom bych zmínila alkohol, pokud je ho více. Na druhou stranu sklenička vína, říkají červeného, ale jako kdo má rád bílé, tak prostě sklenička vína večer se doporučuje, pokud ten člověk jako nemá potíže jiného rázu. Paměť nám může špatně ovlivňovat i tučná strava. Stres samozřejmě,
údajně i viry, různé opary a nedostatek vitamínu B12. Pak je tady ještě jedna věc, kterou jsem nezmínila, nebo nemám ji tady uvedenou, ale více lidí mi potvrdilo, že po nějaké operaci, pokud měli klasickou narkózu, tak tam je prokázáno, že se může zhoršit krátkodobá paměť až na dobu jednoho roku. A vím, že mi to říkalo více lidí, že se jim prostě po operaci opravdu paměť zhoršila a každému to trvalo nějakou dobu, než se jim zdálo, že jsou zase zpátky v tom normálu. Takže nevím, jestli máte takové zkušenosti, ale každopádně všechno takové, co nám dělá zlé, že my i podvědomě cítíme, samozřejmě, když málo spíme, když máme starosti, tak ta paměť se zhoršuje, to je přirozené. A proto pokud to jenom trošku jde, tak zkusit na sebe nenechat doléhat ty těžkosti zvenčí, takové ty špatné věci, které nemůžeme ovlivnit, tak se jimi netrápit. Protože i tak člověk toho má sám dost. A když se trápí věcma, které nemůže změnit, tak potom to vede k tomu, že se špatně spí, potom to vede k těm úzkostem a to všechno vede k potížím s pamětí. Lépe se to řekne, než se to udělá, samozřejmě, ale je to taková rada, která funguje. Tady v tomhle to mají prostě ti lidi, co mají tu splachovací povahu, tak ti to mají lepší. I takové potíže potom nemají. Tak, máme únor a měli jsme hromnice, takže máme o hodinu více, máme další den a už to začíná být takové veselejší. A taky v únoru bývá vždycky hokej. Tady máme tři hokejové rébusy. Zkuste se mrknout, jestli je vyluštíte. Zatím je neříkejte. Zkuste se mrknout na všechny tři. A potom si řekneme, kdo na to přijde, nepřijde. Uvidíme. Budou to tři pojmy z hokeje, všechny tři. Tak máte něco z toho? Tak paní Marie kýve, že ano, paní Věrka, že ne. Jenom jedno. Máte jedno, dobře. Ještě chviličku a zkusíme si to říct. Paní Marie, na které jste přišla? To prostřední, vhazování. Ano, to prostřední. Jo, paní přišla taky na to. Takže vhazování. Tam to je úplně, když si řeknete vh je az, takže to je vhaz. A o je v a, takže vhazování. Jo, tam to je prostě vyložené, že si řeknete, co je v čem. To je takový ten rebus doslovný. A ten vlevo, přišel na to někdo? Asi mantinel.
Ano, mantinel, protože máme M, těch hranatých závorkách je proti, takže taky to můžeme říct anti. Takže manti a přeškrtnuté L, takže nél, mantinel. To je Jo, hezký. takhle. Takhle se to dá rozebrat úplně na ty kousíčky. A to poslední? Dres. Dres. Doktor má zkratku dr a s. Aha. No, takže dres. Ono, když člověk třeba má rád rébusy a čím víc je luští, to nemusí jakože každý den, ale čím častěji, tak oni potom ty významy naskakují rychleji, než když to je třeba jednou za delší část, to pak trošičku více drhne. Tak, tady máme ty správné odpovědi, mantinel, vhazování a dres. A tady máme takové trošku povídání o Hromnici, což je vesnička u Plzně. A tím, že máme teďka v únoru Hromnice, tak se mi to zdálo takové šikovné. A tam se v blízkosti nachází přírodní technická památka. A je to Hromnické jezírko. A to jezírko taky se mu říká červené, protože ono opravdu červené je. A ono vzniklo závalem odvodňovací štoly, když ukončili těžbu břidlice. A na dně té jámy se vytvořila nádrž, která je plná agresivních síranových vod. A to právě dodává červenou barvu tomu jezírku a taky znemožňuje vlastně v té vodě veškerému životu. V 19. století se tam vyráběla vlastně česká kyselina sírová, dýmavá kyselina sírová, a ta se pak používala k výrobě fosforu a barviv. A v 70. letech minulého století to jezírko zařadili mezi chráněné přírodní památky. Je to památka na činnost člověka. No a vlastně ta kamencová břidlice byla až do roku 1898 jediným světovým zdrojem pro výrobu dýmavé kyseliny sírové české. A to byl jediný prostředek, který tehdy rozpouštěl indigo, přírodní barvivo na textil. Tak a tady máme, jak to jezírko vypadá. Jo, vidíte, jako, jaké je takové vlastně hnědé. Hnědé, červené. No, barva je to docela škaredá. A tady A máme ještě jednu můžu se příležitost. zeptat, a Ano, smrdí? povídejte. Smrdí? Smrdí to jezírko? No, tak to nevím, to tam nepsali. Můžu to do příště zjistit, ale řekla bych, že vzhledem k tomu, co tam v něm je, že asi to nějaký jako zápach bude mít. Dobře. Ale zjistím to. Je to teda smrdí už od pohledu, jo, ale jako tuším, že trošku jako nějaký smrad to tam bude a zajímá mě to, takže to zjistím. Tak, tady máme ještě takové cvičení, které mám z Facebooku z paměti v kondici. A to je strašně fajn cvičení, protože je takové postupné. Vy vlastně máte první slovo a musíte v něm změnit jedno písmeno, dostanete druhé slovo, aby dávalo smysl. Zase změníte jedno písmeno. Dostanete třetí slovo, pak změníte ještě jedno písmeno, budete mít čtvrté slovo a teprve, když změníte v tom čtvrtém slově jedno písmeno, měli byste dojít ke slovu blok. Takže v každém slově, vždycky v tom slově kraj, změníte jedno písmenko a vyjde vám něco jiného. Pak změníte další a postupně se musíte propracovat ke slovu blok. Takže když vám na konci nebude vycházet blok, tak jste někde zaměnili to písmenko špatně, protože to může být jiné slovo s jiným významem, které vás napadne, ale zjistíte, že to není dobře, takže budete muset začít od začátku. Tak zkuste, ať nám vlastně si pak řekneme všechna ta slova, která vás dovedly k tomu bloku.
Tak máte hotovo? Mm-hmm. Tak někdo nemá, někdo má. Tak zkusíme si říci to druhé slovo a uvidíme, jestli jste se trefili a pak si zase zkusíte doplnit to další, ti, co ještě neměli. Tak zkuste mi říct, paní Olgo, co máte jako druhé slovo. Kroj. Ano, neříkejte to třetí. Druhé slovo je kroj. Takže kdo, komu se to nepovedlo, tak si napište kroj a zkuste z toho odvodit další slovo. Tam už to bude takové zřejmější. Krok. Krok. Ano, přesně tak. Takže první byl kroj, změnili jsme A za O, pak jsme změnili je za K, že jsme dali krok. Krok. No, krok. Potom jsme z toho kroku udělali. Brok. Brok, ano, zase jsme změnili pouze jedno písmenko a z broku už uděláme hezky blok. Blok. Jo. Na těch cvičeníčkách je super, že vlastně hnedka přijdete na to, že něco nepasuje, vrátíte se na začátek a zase musíte vymýšlet jiné slovo. A my jsme si v té minulé lekci říkali, že se naučíme hru set, kterou někteří z vás možná znají a hrají, ale vlastně jste se tak tvářili, že spíše ne. Tady vám jenom vysvětlím pravidla, která jsou taková za mě špatně vysvětlitelná, protože to je karetní hra a nejlépe se to naučí tou praxí, takže já potom vám ukážu tu online verzi, kterou si můžete hrát každý den doma, když chcete. Když prostě budete mít čas a chuť, tak každý den je vlastně nová verze té hry, že pokaždé hrajete něco nového. Původně ten set byl teda karetní hra, já ji mám tady, ty karty, používám ji v kurzech, ale hodně si lidi zvykli na to hrát to teda i na počítači. Ta hra set vlastně, tam máme tři symboly. Máme ovál, máme kosočtverec a máme takovou vlnovku. Máme tři barvy, máme červenou, zelenou a fialovou, tady se to asi tváří jako modrá, a máme tři výplně. Máme plnou, prázdnou a šrafovanou. A to je vlastně všecko, s čím se setkáme. A v každé vlastně sadě těch karet máme ještě různé počty těch tvarů. Buď je to po jednom, po dvou nebo po třech. Jo, takže všecko to máme, to je vlastně všecko, s čím se tam setkáte. A vy vlastně vaším úkolem je hledat set, který tvoří tři karty. Normálně se rozloží na stole 15 karet a člověk hledá set, který se skládá ze tří, najde ho, zavolá, že má set, vezme si tři karty a hledají se další. Ale co je důležité, tady vlastně 12 kusů karet, ano, 12, řekla 15. I v té online hře jich je 12. No ale co je důležité, ta pravidla, jaké kombinace těch znaků můžete mít. A to je hrozně takové obtížné vysvětlit, protože si to člověk nedokáže představit. Buď jsou tři znaky stejné a jeden odlišný, nebo tři odlišné, jeden stejný, nebo všechny odlišné. A to zní jako hrozně divně. A proto si to ukážeme na té online podobě, kde vy si to vyzkoušíte a hned to bude člověku jasnější. Tak tady to je popsané pro tu karetní hru. Kdo má více setů, ten vyhrál. A máme to tady na těchto stránkách. A já se zeptám, Haní, když si ukončím sdílení a dám si jenom sdílet obrazovku s tím setem, tak to je v pohodě, že? Jo, tak to bude normálně fungovat. Dobře. Musí se dát nasdílet. Jo, takže já si dám, přestanu sdílet teda tu prezentaci. A zavřu si ten set. Si to nasdílet. Tady. Tak, vidíte to teďka všichni? Už. Jo. A vidíte, že teda tam máme ty, to je vlastně sestava na dnešní den, je to 12 kartiček. Když najdete správný set, tak on se uloží tady doprava do té tabulky. A vlastně v té karetní hře, vy když ten set najdete, vy si ho dáte bokem, a už se s těmi kartami nehraje. Tady jsou pořád dokola ty stejné karty, je jich 12 a najdeme tam 6 setů, takže se používají opakovaně. A vy teďka můžete mít kombinace.
buď budete mít, najdete všechny karty, tu trojici buď bude mít jenom fialovou barvu, nebo jenom červenou, nebo jenom zelenou. Nebo bude jedna červená, jedna zelená, jedna fialová. Nemůže být dva a jeden. Buď budou všechny barvy stejné, nebo každá jiná. Buď budou všechny výplně stejné, nebo každá jiná. Buď budou všechny tvary stejné, nebo každý jiný. A buď budou ty počty stejné, to znamená 1, 1, 1, 2, 2, 2, 3, 3, 3, anebo 1, 2, 3. Nemůžete mít prostě dvě zelené, jednu červenou. Nemůžete mít dvě prázdné výplně a jednu šrafovanou. Jo, a zkusme si to prakticky, jestli vidíte nějaký set, tak mi zkuste říct. Šrafované oválky? Šrafované oválky, myslíte ty fialové tady? Fialové, zelené, 3, 2, 1. Takže ty tři fialkové šrafované, pak ty dva zelené. Ano, a jeden červený. A ten jeden červený. A vidíte, a napsalo nám to výborně. Jeden set nalezen a on přeskočil tady doprava. A zrovna tak, i když člověk třeba neumí anglicky, když to naťuká špatně, tak nám to i napíše, proč to není set. Takže to hned vidíte. Zkuste teda ještě další najít. Dvě. Dvojky, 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 jedničky, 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 trojky, trojky, trojky. Tak počkejte. A řekneme si, které. Řekněte mi, které myslíte. Dvojky, dvojky. Tak modrý, takže jedničky, červená, modrá. Takže jednička. Tady tato červená, myslíte červená, tady no, ta červená to dá, to, no. Potom ano. Nad tím. Je, nad tím. A pak modrá vlevo. Tak. Ano. A píše nám to, není to se. Není. A nemůže to být set, protože máme dvě červené a jednu fialovou. Z toho důvodu to nemůže být set. Ale zároveň počty, tam, no, prosím? Je tam jenom jedna, takže počet jako je stejný. Jedna, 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 ale musíme dodržet i ty pravidla, že když máme po jednom, tak ten zbytek buď by byl stejný, to znamená, že bychom měli všecko vlnovky a byla by červená, modrá, zelená, nebo by byly výplně stejné, všechny plné. Jo, my máme vždycky, tady v tom máme všecko po dvou, nebo dva a jedna. To nemůže být. Máme dobře tu podmínku, že máme po jednom symbolu. Ale no, máme dvě ale výplně tam plné a jednu šrafovanou. Chybí nám tam prázdná. Máme dvě červené, dva červené symboly, jeden fialový. Chybí tam ten zelený. Takže ta barva tam hraje roli, jo? Ano, a máme dvě vlnovky a jeden ovál, takže nám chybí kosočtverec. Jo. Jo, tam právě tím, jak to budeme zkoušet, tak dojdeme k tomu, jak to vlastně má být. Jo? Takže to první jsme našli úplně super. Byly tam stejné ty oválky, jo, co tady našla paní, tak jsme měli různé barvy a různé počty. Ale měli jsme stejnou výplň a stejný tvar. Teďka tohleto nám nepasuje, protože tam jsou vždycky dva a jeden. No, jenom jedničky jsou v pořádku po jednom symbolu, ale nesedí nám výplně a nesedí nám ty barvy. Takže musíme zkusit najít jiný set. A což ta vyplněná zelená, ty esíčka. A takže tady ty plné. Prázdná fialová, prázdná červená. Tak, ještě teď jsem nezaslechla, tak máme dvě plné zelené vlnovky. Další bylo co? Červené prázdné a fialové prázdné vlnovky. A teď vám řeknu, co nám to napíše. Nemůže být, protože máme dvě prázdné. Aha. Ještě bychom tam potřebovali šrafovanou, ale jo, jdete aha, na to dobře. Máme všecko vlnovky, takže splnili jsme podmínku, že buď každá jiná nebo všechny stejné. Máme po dvou všechny stejné, ale nemáme, máme všechny barvy jiné, to je v pořádku, ale ty výplně máme 2+1. Takže musíme jinak. Tak fialová 1 plná, zelený 2 plný a červený kosočtverce plný. Se nám to napíše, že to nemůže být set, protože je to dobře, 1, 2, 3. Máme všecko plné výplně. Jo, ale máme vlnovky. Ale máme dvě vlnovky a jedny kosočtverce. Chybí nám tam ovály. Takže, kdo má nějaký nápad? Cokoliv řekněte, vždycky si řekneme potom, proč ne, anebo když ano, tak to tam skočí.
Tak jsem sama, že já to nepomíš. Tak, napadá vás něco? Jako jenom barvou? Když jenom barvu třeba, tak... Pokud máme společnou barvu, tak buď budeme mít ostatní věci stejné nebo jiné. Když ten set najdeme, já vám teďka třeba ukážu jeden set, jo, a řeknu vám, proč je to set. Takže tady máme, tohle to bude set, máme vše, nebo takhle, zkuste najít zelený set a popřemýšlejte, proč je to set. Je tu zelený jeden. Je to zelený. No, ty kosu čtverce, ty ovály a... A zelený, ta dvojka. Má společné to, že jsou všechny zelené. Mají společnou barvu. Mají společný počet. Ale mají rozdílné tvary. Každý tvar je jiný. Mají rozdílné výplně. Jo, takže to se navzájem nevylučuje, že my máme stejný počet, ale v tom počtu už musí být potom třeba každý tvar jiný. Nebo každá výplnina. Máme stejnou barvu, jo, ale nemůžeme mít potom dva stejné tvary a jeden jiný. Nemůžeme mít dvě stejné výplně a jednu jinou. Buď všechny stejné, nebo každá jiná. Jo, takhle ta podmínka funguje a ono to právě chce vyzkoušet, protože to se tak, je to divné na vysvětlení. Takže máme dva sety, našli jsme. Zkusme ještě najít jeden. Máme tady, podívám se, jestli tady mám. Když bych řekla, ta fialová, ta plná jedna, jedna. Potom ta kosu čtverce modrý a ty tři. A ty ovály modrý, že jsou modrý. No. Ano, tyhle ty tři a ty ovály. Ano, že jsou modrý, jinak to nevím. Ale napíše nám, že to není set, protože máme jedna, tři, tři. Jo, že buď bychom museli mít třeba 1, 1, 1, 3, 3, 3, nebo 1, 2, 3. 1, 2, 3. Jo, to zase, ale jinak to bylo dobře, protože různé tvary, různé výplně, společná barva, ale ještě nám zase nepasovaly ty čísla, jakoby ty počty těch tvarů. Takže pak ještě 1, 2 a oválek modrej. Jeden, tak ještě, jak to bylo to první? No, ty dva prázdný, pak je ten plnej, jeden. Takže dva prázdné co? První jsou úplně. Tak tyhle? Ta dvojka, no. No a trojka, modrá oválek. Tohle? No. A ještě? Jo, ta jednička, ta dvojka plná, jak je vedle těch prvních, tak ta druhá. Tohle? Jednak je to modrý a pak je to jedna, dva, tři. Jenomže jsou dvě vlnovky. Jo, to nemůže, aha. Jo, ježiš, to je těžké. Zase nám tam chybí. Tam je těch podmínek víc, ale ono to člověk potom dělá automaticky. Teď to fakt vypadá tak těžce, ale dělá se s tím hodně dobře, jenom si na to člověk musí trošičku zvyknout. Takže zkusíme ještě najít nějaký set, jestli máte někdo nějaký nápad. Zatím máme jenom dva. A ještě, jestli to není. Je to jedna, dva, tři, čtvrtý oválek. Třetí oválek. A... Počkejte, tenhle, ten čtvrtý, myslíte no, to, že no, no, ano, ten ano, vpravo, ano. červený? Ano, ano. Pak zelený dvojka, tak. A trojka modrý. Ano, a to je super, protože to je ale set. To už to máme. Ale to máme ho jako na prvním místě, ale to nevadí, jo, tady jde, jo, jde o to, že chápeme už teďkom ten princip. Jo, takže tam potom je třeba hledat, když už v tom nic nevidíme, že by byly stejné jakoby jedničky, set, dvojky, tak musíme jít tou cestou třeba jedna, dva, tři, snažit se dívat, co by tam mohlo být, jo, jestli nás pustí všechny vlnovky, ale vidíme, že nemůže být jedna, dva, tři vlnovky, protože nemáme tři vlnovky. Jo, takže musíme mít kombinaci potom z jiných symbolů. Když nemáme trojku vlnovku, tak musíme namíchat jedna, dva, tři, že budeme mít zastoupené i vlnovky, i ovály, i kosočtverce. Bez toho nás to nepustí. Jo, třeba tohle to bude set. Je tam všecko jiné. Jo, nebo má někdo ještě? Já si myslím, ty tři kosočtverce,
tři pruhované kosočtverce, fialby které? Nahoře. Nahoře? Plné kosočtverce, pak tři dole fialový pruhovaný a vedle tři fialový kosočtverce prázdný. A teď nás to nepustí a víte proč? Protože máme, výplně jsou v pořádku, že jsou po tři v pořádku, ale máme dva kosočtverce a jedny ovály. Jo, tam nás to nepustí a máme dvě modré, chybí nám tam zelená. Aha. No, ale tohle to bude třeba set. Jedna plná červená vlnovka, dva ovály zelené šrafované a tři kosočtverce prázdné. Jo, a ono nám to tam pogratuluje a řekne, proč teda, jakože gratuluje, máte set, tam už nevysvětluje, proč je to set, protože je. Ale když ten set není, tak ono vám to napíše, z jakého důvodu to není. A ono se to dá dovodit, proč. Tohle je cvičení, které je dobré na koncentraci, na pozornost. Pokud jste zvyklí třeba mít ten počítač zapnutý jakoby i další dobu doma, tak se k tomu můžete vrátit. Ale já mám zkušenost, že když se k tomu člověk vrátí po nějaké delší době, že si odskočí, tak většinou to je tak, že začne hledat ty sety zase od začátku, protože zapomněl, co už našel. Ono je tak nejlépe si na to dát soustředěných 5 minut a když se nepodaří, no tak se nepodaří. A vždycky každý den ve 12 hodin v poledne je nový set. Jo, jakoby nová kombinace těch karet. Někdy to je jednodušší, někdy to fakt máte za 4 minuty. Někdy se s tím více natrápíte. Ale ve chvíli, kdy pochopíte ten princip, tak už jako to jde dobře a jde to samo skoro. Ale je třeba tam hledat. Tak, tady máme ještě odpovědi. Jo, takže to jsem vám chtěla ukázat, protože je to taková trošku i návyková hra, kdo se na to naučí, odzkouší si to. Zkuste, jestli by se vám chtělo do příštího týdne, jestli budete mít chvilku a chuť, zkuste se na to mrknout. Jestli se vám to taky třeba nevryje pod kůži, že potom si budete chtít třeba i sami to už od sebe zkoušet, protože já mám ty moje ženy v mozkové posilovně, které některé to opravdu dělají každý den, jo, takže se na to takhle naučili. A když si dáte do vyhledávače, tady máte daily set puzzle. Já jsem to poslala do chatu. Jo, poslala jste to, super. Takže v chatu máte přímo tu adresu. A je to vlastně taková opravdu dobrá hra na koncentraci. My jsme si říkali i v minulém roce něco o hledání, hledej slovo o hře, to si můžeme říct příště, kdo to nezná, ale všechny tyhle ty úkoly, ať jsou v té karetní podobě nebo tady v té online, nám hodně procvičují tu koncentraci. A když se soustředíme, tak jsme méně roztržití, méně zapomínáme. A na tohle všechno to si zase řekneme příště, jaké máme další cvičení, které můžeme dělat třeba v té papírové podobě. Protože mi je úplně jasné, že ne každému to je příjemné hrát na tom monitoru. Jo, ale je to jedna z těch cest, jak vlastně si trošku zvýšit tu koncentraci a tu pozornost. A teď mi řekněte, trošičku jste pochopili teďka ten princip, nebo vám to ještě hodně skřípe? No, můžu se zeptat, jestli ještě máte vy nějaká další, tady další ty trojice, nebo už jste taky nenašla? Já třeba ještě jednu mám. Tak řekněte, Hani. Jo, já tady jak předsvakávám mezi těma, tak čekat, tenhle ten tam máme, červený. Jo, tak mám červený kosočtverce, první řádek. Pak hned vedle ten jeden a červený ovál a dvě vlnovky průhledný. Ale dvě jsou červený a jedna je fialová. Ano, všechny jsou červené. Ano. Ano. Takže máme dodržený ten, máme vlastně dodrženou jednu barvu. Všechny jsou stejně červené. Ale máme jiný počet, 1, 2, 3, máme všecko jiné tvary a všecko máme jiné výplně. Jo, já jsem si to pustila stejně s váma, já jsem to nehrála dopředu, takže ty další trojice nemám, takže bych zase musela si chvilku počkáte, tak se můžeme zkusit podívat. Ale
někdy se tu hledá fakt jako hrozně těžce a někdy to jde raz, dva. Určitě tam nemáme žádné trojice, protože trojky nám nepasujou. Takže dvojice. No, ještě by šly možná ty dvě fialové, co jsou první řada. Ano. Je druhá, jedna fialová, vedle hned. Ještě, která byla ta druhá? Ta vlnovka fialová plná hned vedle. Ano. A potom ty tři to, ovály šrafovaný. To bohužel nebude, tam nám dodrží, máme stejnou barvu, máme dobře různé výplně a jedna, dva, tři a máme dvě vlnovky. Jo, jasně, jasně. Jo, už to... A to už nás nepustí. Tam bychom to museli vymyslet jinak. Tady máme plné, to nás nepustí. V tuhle chvíli nemůžu taky nic najít. To... Jo, tady vidím set. Máme ho, myslím, že ho nemáme. Jo, tady jeden ovál červený šrafovaný, dvě zelené plné vlnovky a tři, jo, prázdné kosočtverce. Jo. Takže zase máme všecko jinak. Jedna, dva, tři, jiné barvy, jiné tvary, jiné výplně. Jo, a kdyby jsme našli ještě ten poslední, tak nám to pogratuluje a zmizí to. Jo, úplně nám zmizí to, co jsme našli a můžeme hrát znova. Ale potom další den ve 12 zase je teda ta nová sestava. Takže budu ráda, když si to někteří vyzkoušíte, možná se to pro vás taky stane návykové a možná vás to nebude bavit, to je úplně normální. Jo, takže čas nám asi ne, asi, ale určitě nám čas vypršel. Tak já bych vám chtěla moc poděkovat za pozornost. Příště se podíváme zase, jak si trénovat tu soustředěnost, tu pozornost, jaká jsou na to vhodná cvičení. Příště se pověnujeme jedné paměťové technice. Dneska jsme neměli žádnou konkrétní. A zase nějaká cvičení si vyzkoušíme, takže do příště zase prostě něco připravíme takového pestrého. Tak Dášo, my moc děkujeme zase. Já taky děkuju. Děkujeme, bylo to moc pěkný. Děkuju. Naschledanou.